Takže čau, já jsem Gaming Sisters a dneska tady máme druhý díl z našeho Let's Playe. No a tady jsme s Vivien Chmelíkovou. Je to dobře, že jo? Dobrý, pamatuju si to. No, tady máme naší hrdinku, máme rovnou uvítací výbor a jak jsem v minulém dílu vlastně v první slibovala, tak se vrhneme na tady tu práci. Zatím máme průměr, takže bych chtěla, aby jsme se nějak aspoň povýšili, nebo nějak tak. Každopádně máme uvítací výbor a já nechci, aby jsem se sousedama měla nějaký špatný, nevím jak to říct, prostě nechci, abych s nima špatně vycházela, takže prostě se jim hezky takhle představím, jen tak, aby se neřeklo. Tak, kdo seš ty? Ty seš taky soused, dobře, nazdar. Uctivé představení, ježiš, já mám sousedů, ale jo, to jsou všichni. Takže to je zatím v pohodě, máme extrémní hlad. Jo, vůbec mě to nezajímá, když tak. Poděkovat za příchod, tobě taky poděkujeme, uctivé představení. Poděkovat za příchod, tobě taky poděkovat za příchod a půjdeme. Takže rychle poděkuji, šup šup všem. A pojďme si udělat teda jídlo. Dát si rychle jídlo, já nevím, třeba jablečné pyré si dej. Už se s nima nebav, jako promiň, ale chladanou. Ty nejsiš můj soused, že ne? Asi ne. Uvítací výbor skončil, všem jsem poděkovala, takže dobrý, v pohodě. A teď jsme teda tady. Jsi úplně šťastná. Počkat, ne, neber si to pyré. No nevadí, tak mini pici dáš se taky, hele. Jak se opovažujou jít ke mně domů? Hned běžte domů. Jak se opovažujete vůbec jít sem bez mého pozvání? Já ty dveře rovnou zamknu, protože nechci, aby mi sem chodili. Zamknu dveře pro všechny, kromě siminky Vivien. Počkat, tady je ještě tady ten. Poslat domů. Rychle povolit přístup. Jo, on si vyšel někam, někudy jinudy, tak dobrý. Tak, ty seš úplně teď v pohodě, což je super. Takže bychom mohli jít do té práce, nemyslíš, Vivien? Rovnou takhle na začátek, pojď na ty zacházky. Takže já bych šla tam, kde bych měla největší odměnu. Tady mám zatím všechny obytn komerční. Já chci normálně obytn asi a odměna nejvyšší je 1900 tady. A tady tu máme jeden modrý. Jdeme tam, kdo mám 1900. Já to nemůžu, aha. Já můžu jenom tady ty 542. Soccovi anebo Somatonová, to je lepší. Takže půjdeme do práce. Jo, do inventáře. Co to děláš? Paměťová karta. Cože? Ale to bylo. Do inventáře siminky Vivien přibyla nová paměťová karta. Můžete pomocí ní spravovat fotky vyfocené při práci. Jo. Aha, ale já potřebuji teď do tohle. Navštívit pozemek klientů, tak to asi musím na počítači. Zaplatíme jako první účty, potom jdeme najít teda to. Sakra, nevím, kde to je. Počkat, začíná v pátek, v 9. Dobře, tak já se asi musím počkat na ten pátek do 9. Snad, protože je ještě čtvrtek, tak ne, běž si dělat, co chceš prostě. A já si to tady zkusím ještě teda najít. Zámkno je pro všechny počítač, kromě Vivi. A nevím, kde to najít. Kdo přišel k mému domu? Promiň, neotevřu ti. To já se bojím, že to nestihnu třeba. Poznámky. Jo, běž si dát jídlo, ale doma, dole máš ty mini pici, ne? Ne, nemáš. Jo, zapneme určitě vysavač. Pustit vysávací program. A už to jede. Tak to je hustý. Já teda nastavení automaticky úklid zapnout.
Jo, jen ať se to zrychlí samo. Tak, protože já se bojím, že to nestihnu tu práci. Navštívit pozemek klientů. Senka vyvíjet za hodinu začí... Jo, dobře. Super. Takže za půl hodinu tady bude. Běž se osprchovat, protože ti chybí hygiena a to by mělo být všechno. Už je 44, takže pojď komplety a oblíkneš se takhle normálně, že jo. Prsa 2, prsa 3, prsa 4, ty jo, já se extrémně těším, protože jsem to ještě takhle nehrála. 7, 8, 9, a 0, 0. Jdeme do práce. Samozřejmě, že jdu i já, protože může jít samotná, ale co bychom jako dělali doma, že jo? Jsme tady. Dobrý den, pane kliente. Takže jdeme k práci. Zaklepat na dveře, seznámit se s klienty a potom vyfotit před, přejít do režimu stavby a začít s rychlým. Jo. Mám takový pocit, že jsem tady to dělala hodně kdysi dávno já. Dobře. Draco Malfoy. A jak se jmenuješ ty? Hermiona Grangerová, ne? Ne. Katrin. Poctivé představení. Představ se s nima. A probírat interiérové trendy. Určitě zeptat se na oblíbené styly. Takže nemají rádi bílou. Dobře. Potom mají rádi v oblivě mixování. Takže to. A poslední. Probírat vzory. Potřebujeme ještě to poslední. Pro ukázání inspirace, pojď, potřebujeme vědět to třetí. Nemají rádi vaření. Tak poslat klientku pryč. Poslat klienty pryč. Ana. Vyfotit fotku před. Takhle to vyfotíme, počkat. Tak. Máme tady vyfocené nějaký fotky, který podle mě ani nebudou potřebovat. Ale musíme to splnit, vyfotit fotky před a teď přijít do režimu stavby a začínáme stavět. Máme teda omezen počet peněz, 540 dáme a za 7000 musíme něco postavit. Jsi normální? Ne. Tady to se mi docela i líbí, takže takhle bych to nechala, tady ten koutek. Koupelnu bych asi trošku... víc, nebo co je tady? Tady je taková hezká ložnice. To je zajímavý, když se koukám na své stavby před ani nevím, jak dlouhou dobou pomalu. Tady to je hezké. Tady sem určitě dáme. Ono je to vlastně jako výstavění bytu, ale za peníze. Je škoda, že nemají rádi vaření. To fakt jakoby nevím, jak udělat. Či je kuchyně potřeba, že jo? Tak jo, sem bych teda ještě něco dodala. Tak to asi ne. Mají tady docela dost málo vyplněn, takže se teď snažím tady udělat nějak víc vyplněn. Tady ten nový, aha. Nějaký šatník bych sem dala. To vlastně určitě nějakou tu předsníku sem. Jo, to potřebuje být ve skříni. Já jsem nikdy nechápala, jak to tady je. Tady to udělám, jo. Potřebujeme teda otevřenou skříň. Nebo já to vyzkouším sem. Třeba do tohohle dát. Nejde to. Hele, já samotná nevím. Tak mi napište do komentářů, co se s tady tím dá udělat. Fakt, ani na zdi se to nedá dát vůbec. Nevím. Tak jestli víte, tak mi prosím napište nějaký obrazy určitě. Máme zatím ještě 6000, což už jsme utratili 1000, jo? Musíme nějak až tak neutrácet, ale zase, aby jsme tady měli vyplněn. Tady mají krásnou kuchyň, tak nevím, proč nemají rádi vaření. Mají tady fakt hodně málo vyplněn. Tady tu bych dala blíž. Kytku. Jo, oni vlastně nemají rádi bílou, až teď jsem si to uvědomila. Jiný gauč. Snad takhle jim to nebude vadit. Dáme takový do červen. Tak i jinou postel dáme rovnou. Ať to má jin. Postel, kterou nebudeme muset dát bílou. A tak bych dala rovnou i ten jiný šatník. Něco hnědýho, hezkýho. Nebo nemusí zrovna být ten šatník hnědej jako dřevěnej, může být klidně i
černej. Ale jak víme, nesmí být bílej. Pozdě jsem si to asi uvědomila po celém vybavování. Tak to asi záchodek a nebudou chtít mít bílej nebo... Ach jo, ve všem je bílá. To umyvadlo taky bude všude bílý, jakoby... Nechápu, tak jestli chtějí jakoby takovýhle záchod, tak dobře, ale... No jo, takže nějak... Jo, tady ten koutek jsem si říká, ten nechám. Ani na něj nešáhnu. Ale bohužel musím, když to je tady hnusná barva. Židle taky. To snad nevadí a tady to... To chci mít docela hezký, jo. Asi nějak takhle. Takže bílou tady teď moc nemáme. No a my jdeme na podlahu. K tomu se hodí úplně bílá podlaha, úplně nejlíp. Aha, já nemůžu dát. Tak to všechno udělám ručně. Kostička po kostičce, jako v Minecraftu. A přišla jsem na novou metodu, jak to udělat. To mě vážně nenapadlo. To je lepší to takhle udělat světlejší. Tak jo, a tady v koupelně to uděláme takovouhle barvou. To máme a tapety. Ještě, že to jde takhle trošku aspoň urychlenějc a nejen klikat, ale stejně. Přiznávám, je to takhle blbý. Nedělá se to úplně nejlíp. Je, oni jsou vchodový dveře pryč. Tak já je tam jdu hned dát. Nevím, nějaký velký bych dala. Třeba tady ty. Ty si myslím, že jsou pěkný. Dokoupil ještě tapety. Tak jo, to nějak máme. Jo, střechu to má, tak to je dobrý. Jdeme to trošku i tady zvenčí poupravit. Takhle uděláme kopečky, jezírko, schránku přesuneme. A budou tady třeba labutě. A potom tady trošku dozdobíme takhle třeba těmahle kořenama a tak. Tak jo, nějak to jezírko je. A teď bych to dodělala ještě stromama. Máme ještě 4000, takže můžeme stavět. A teď jsem se uvědomila, že tam musí být vlastně i okna, nebo nemusí, ale chtěla bych jim tam dodělat okna, protože je tam nemají. Jo, to jim tam asi nedám, aby se mohli naštvat. A tady to jim se fakt dám. Potom můžou vlíst vířkama do tajné dimenze. Oh. Tak, nějaký různý stromy jim sem nasázíme. Zatím takhle jdeme na ty okna a střechu. To nemůžem? Asi ne. Okna, jaký dáme okna? Tak třeba tady ty ať laděj hezky s dveřma. A sakra, teď mi vadí ty stromy. Nic nevidím. Tak, nějak to sem teda dáme. O, zase nevidím. No, to jsem položila zrovna blbě. Okna máme. Zatím bych to asi takhle nechala. Nechci nějak víc... jim tady dělat věci, které by se jim třeba nelíbily. Teď si říkám, a oni nemají rádi bílou a jim udělá bílý stěny. Nevadí, končíme. Už na to nemám. Kde seš? Nebudeš se sprchovat v dešti, je ti to jasný. Ty máš přece složitou sebepéči. Vyfotíš fotky... Nevím kde. Tady, internet fotit fotku po. Jdeme fotit. Takhle to vyfotíme. Takhle, takhle, takhle a poslední třeba takhle. Hotovo! A ukázat zrekonstruované místo klientů. Ty vážně nejseš normální. Nebudeš se v tom dešti. A pozveme klienty na pozemek. Jo, k představení. Vybereme tady tu, tady tu, tady tu. A tady tu, jo, moc jich je, protože tak takhle, od každého 3. Ano, máme to, zavoláme klienty, ať jdou sem. Uspořádat představení proměny. Ano, už jsou tady, oba dva, šup, dělejte, drako. No, tak takhle to je teda. Proč klienti čekají, až jim představíte, ukázat zrekonstruované místo. Oni tam ani nejsou, když tak jo, oni se šli hned schovat, ale nevadí. Nevím, kde jsou, jeden z nich brečí. Ale vydělali jsme se 1018, dobrý. Jdeme domů. Ty jo, ta práce mi zabrala docela dost času, ale už vidím, jak vám to hodně sestříhám. Vy z toho asi nebudete mít tolik zase. Já z toho mám teda hodně. Vydělali jsme si, ale takže první zacházku máme. Hned jsme se posunuli. Běž se hned najíst. Běž si udělat, co potřebuješ, vlastně úplně všechno si běž udělat, je úplně horko.
Takže se pojď převlíknout a na normální letní počasí se převlíkni a udělej si úplně všechno, co potřebuješ. Pojď se zaživa. Sakra, ne, ne, ne. Kde seš? Ty spíš na lavičce. Ty seš blbá. Dělej domů. Dělej. Ona se peče zaživa. Ta fakt není normální. Co ti sakra je? Nejhorší den všech dob. Cože? Dobrý zdroj. Hladová seš, tak se běž najíst. Přehřátí, neměla si spát venku jako. Tak se běž najíst, když máš ten hlad. Tady máš hned ledničku. Dá se rychle jídlo, na tohle to se hned kouknu. Dej si jogurt. Takže, povýšení na pozici. Technička pro návrh interiéru. Tyjo, tak to je úplně super. Simonka Vivian byla povýšena, teď je technička pro návrh interiéru. Jako bonus dostala následující 370 simoleonů. Vydání časopisu interiérový Daisink. Takže mám volný den. Tyjo, to je úplně super, dostali jsme povýšení. To jsem dneska chtěla udělat, takže to je úplně super. A když se teď kouknem, tak tady toho máme hned víc. A hned za víc peněz. Rekonstrukce kuchyně zase jenom, ale to vůbec nevadí. Tady máme sice jakoby rekonstrukci celého domu, koupel. No, nevadí. Já jsem se splnila dnešní cíly, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud jo, dejte like, odběr a zatím čau čau!